Nákup ojetého auta může zkomplikovat exekuce. Ministerstvo dopravy registruje případy, kdy lidé až za nějaký čas zjistili, že vůz do ní spadá a přišli o něj. Nedostatečné prověření vozidla tedy může kupce připravit i o 100 000 korun. Rezort teď pracuje na opatření, které by takovým případům mohlo zabránit. Auto si Zdeňka Škopcová s partnerem našli přes internetový inzerát letos v únoru. Vůz si vyzkoušeli a protože se jim líbil, koupili si ho. Za nás prostě auto starších lidí, starších občanů v dobrém stavu. Po měsíci přišel dopis od exekutora, že auto je součástí exekuce, že auto musíme odevzdat. Exekutora proto kontaktovali. Přítel zjistil, že to, co nám vlastně říkali ty předchozí majitelé, vůbec není pravda, že o tom vůbec nevěděli, že by bylo auto v exekuci. Dostali ten samý dopis už před 2 lety. I přesto vůz prodali dál. Informaci, že je součástí exekučního řízení, se pár nedozvěděl ani při přepisu vozidla. Auto jim teď exekutor zabavil. V květnu by pak mělo jít do aukce. Pro nás by to samozřejmě znamenalo znova si odkoupit ten samý vůz za skoro stejnou cenu, ne-li vyšší. Auto to stojí už měsíc. A ještě měsíc tady bude stát, než vlastně proběhne ta aukce. Než lidé auto koupí, měli by si jeho majitele nejprve prověřit v evidenci exekucí. Registr vozidel totiž informace o exekučním řízení nemusí obsahovat a je do něj také limitovaný přístup. Informace o tom, že to auto je v exekuci, existuje a jde jenom o to, aby se to propojilo z registru exekucí do registru vozidel. A já už jsem před půl rokem v této věci interpeloval ministra dopravy. Dáváme přesně dohromady ten požadavek tak, aby ty informace z nového centrálního registru exekucí bylo možné převzít do našeho registru vozidel, tak, aby se na to ti, kteří si budou pořizovat vozidlo, mohli podívat. Vozidlo je žádoucí prověřit i v případě, že je z autobazaru. Pokud někdo i přesto auto v zástavě koupí, může pak požádat o jeho vyloučení z exekuce nebo vymáhat škodu na původní majiteli. Zdeňka Škopcová s partnerem navíc podali i trestní oznámení. Redakce a Tereza Glejchová, Česká televize.